Sledujte příklady cvičení na posílení paží a středu těla, které pro vás připravil Honza Vorlík. Vyzkoušejte si jednotlivé cviky anebo rovnou celý domácí workout s Honzou. Soustřeďte se na správné provedení, spíše než na počet opakování. Důležité je mít hlavu v prodloužení páteře, stahovat ramena dolů od uší a neprohýbat se v bedrech.